Tak čau, ahoj, vítám vás u našeho dalšího videa. Dlouho jsme se neozvali, měli jsme nějakou pauzu, protože jsme se rozhodli ukončit minulý projekt, což byl Suzuki Swift 1.3 GTI 4x4, který jsme postavili. Tohleto auto jsme prodali a pak jsme přemýšleli, co dál. Měli jsme strašně hodně adeptů na to, co to bude za auto. Nakonec jsme se rozhodli pro BMW E30 335i. Jedná se vlastně o kupečko a teď se třeba můžete podívat, jak jsme pro to jeli. Auto jsme naložili a vyčeli jsme domů. A hnedka, jak jsme přijeli, tak nám to prostě nedalo a sice byla noc, tak jsme se na to jako docela těšili, tak jsme si říkali, zkusíme to testovat, aspoň jak se v tom jezdí, protože vlastně, když jsem to kupoval, tak jsme to sice testovali, ale šíleně pršelo, čili já jsem furt, ať tam byl jakýkoliv pád, prostě furt to hrabalo. Takže jsem se těšil na to, až pojedeme domů. Hnedka první den jsme to vlastně testovali, bylo tady sucho, byla noc, nejsou tam seštelné světla, vůbec nic jsme prd viděli, ale prostě něco jsme si zkusili. Tak prostě to třeba zkusit, tak jsme tady jezdili jenom po place a zkoušeli to, co to umí, neumí a tak dále. Zjistili jsme, že to auto je docela v hodně dobrém stavu, takže to nás potěšilo. No a my tím pádem budeme tvořit další projekt, budeme to postupně nějakým způsobem upravovat, nějaké věci tam dělat. Je to v plánu do budoucna docela hodně. Uvidíme, jak na tom budeme, hlavně teda finančně. Čas ten je taky na tom špatně, ale ty finance jsou určitě rozhodující pro stavbu toho projektu. Čili myslím si, že základ je hodně dobrý, chceme se spíš zabývat spíš jakoby to rally, nějaký okruh, možná nějaký vrch a možná se zaměřit na nějaký driftech nebo něco. Ale primárně bychom chtěli spíš to rally. Takže čili teď jsme v té fázi, že auto jsme si napsali nějaký seznam, co je prostě potřeba udělat, to se udělat musí a pak budeme pokračovat dál. Takže nás určitě sledujte a těšte se na další video, kde budeme auto nějakým způsobem upravovat, spíš opravovat. Takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct, tím pádem se s vámi teďka rozloučím a čekujte další video, těšte se, že něco vyleze a zase bude nějaká akce. Čau!